Poprvé se v roce 2015 podívala Wendula Frintová na stupně vítězek v březnu v závodě světového poháru v New Plymouthu. Podruhé v kariéře nastupovala se startovním číslem 1 na světovém poháru a na sprintových tratích skončila na skvělém třetím místě. O týden později přidala Frintová nejlepší umístění v závodě světové série. V Aucklandu ještě v běžecké části vedla, pak ji předběhla Američanka Jorgensenová a Frintová skončila čtvrtá. Bylo to i tak historicky nejlepší české umístění v seriálu. Na mistrovství Evropy útočila na třetí medaili v kariéře. V Ženevě skončila čtvrtá. Od stupňů vítězek dělilo 28 sekund. Ve svém jediném domácím startu v roce 2015 získala Wendula Frintová v Táboře titul mistryně České republiky ve sprint triatlonu.